Dobrý večer, minisérie Iveta a vy hrajete Petra Sepešiho. Jak vedla vaše cesta k tomuto projektu? Zavolala mi Maja Hamplová, casting by Maja, řekla mi: Vojto, děláme výborný projekt o Ivetě Bartošové, je tam role Petra Sepešiho, nechceš přijít na casting? Šel jsem na casting a dopadlo to, asi takhle. A připravovala jste se nějak speciálně už i na ten casting? Kromě toho, že jsem se naučil texty, scénář, dialogy na ten casting, tak jsem si samozřejmě udělal nějakou rešerši ohledně Petra Sepešiho, protože se přiznám, že jsem ho tolik neznal. Zemřel v 85., já jsem se narodil v 94. a tu tvorbu jsem tolik nesledoval, takže nějaká rešerše proběhla a to bylo asi všechno. A samotné natáčení na film, přece jenom je to o hudebních legendách, probíhaly nějaké pěvecké přípravy? Ano, pěvecké přípravy probíhaly u paní Pavly Fendrichové. Já doufám, že to příjmení mám správně teďko. Pokud ne, tak se na mě nezlobte, když tak to opravím. A výborně nás připravila, si myslím, na to nahrávání ve studiu, jsme nahrávali třeba Knoflíky lásky. Přesto ale ve finále, když došlo na lámání chleba, tak v tom studiu před tím mikrofonem ten neodpustí nic. Takže i třeba Anička Fialová, která je výborná zpěvačka, tak vím, že jsme se tam oba dva malinko trápili, ale myslím si, že výsledek bude dobrý. Minisérie se odehrává především v 80. letech, což znamená kostýmy, líčení, účes. Komunismus. Ano, je to tak. Co pro vás bylo nejtěžší, protože v maskérně říkali, že vám museli každý den na natáčení dokonce přilepovat vlasy na krk. Tak to vám říkali správně, většina těch vlasů byla mých, ale to byl vršek a strany, nicméně vzadu prostě ten mulet, jak se dřív nosíval, to mi nestihlo dorůst, takže to museli dolepovat. Dolepovali mi vždycky, já nevím, hodinu a půl každý ráno před natáčením pár pramínků takhle vzadu a pak mi to posledně zase slepovali, takže to byl takový náročný proces. A dneska je premiéra minisérie, vy už jste viděl nějaké části nebo třeba celou? Ne, dneska to bude premiéra se vším všudy, protože jsem stejně jako většina diváků v tomhle sále neviděl ještě nic. Takhle, viděl jsem v rámci postsynchronu asi pár vteřin, víc ne, ale soudě trailerů a toho týmu, který se na tom podílal, Berletta Production, Mike Summer a tak dále, že to bude prostě skvělý výsledek a moc se na to těším. A tady vedle máma. A ještě bylo to.